problematická místa ve městě. Novou chloubu získají lázně Luhačovice na Zlínsku. Má se jí stát obnovený areál tzv. Slunečních lázní architekta Dušana Jurkoviče. Rekonstrukce kulturní památky stála víc než 150 milionů korun a je téměř hotová. Bohaté ornamenty a pestré barvy. Sluneční lázně znovu jako v době svého vzniku. Hosté se tu léčili, koupali a slunili 100 let. Pak ale začali dávat přednost modernějším budovám. Historický areál chátral a čekal na své vlastní uzdravení. Radikální kúra začala téměř před 3 lety. Investor a stavbaři hledali recept společně s památkáři. Ta budova byla z počátku 18. století mlýnem a zachovalo se tu původní zdivo a mlýnský náhon. Tady vcházíme už do nejdominantnějšího prostoru celého areálu, typického pro Dušana Jurkoviče, který vlastně měl zdobnou architekturu. A díky ní prý i přezdívku básník dřeva. Většinu materiálu se podařilo zachránit, změní se ale využití domu. Má z něj být muzeum, nejen lázeňství. Expozice, kterou připravujeme, je věnována 2 velikánům spojeným s Luhačovicemi, architektovi Dušanu Jurkovičovi a hudebnímu skladateli Leoši Janáčkovi. Toho připomíná třeba kopie kresby z jeho luhačovického deníku. Celkové náklady na rekonstrukci přesáhnou 150 milionů korun. Polovinu pokryjí evropské dotace. Hodně se hosté ptají na bazén, který je součástí slunečních lázní. Ten už svou funkci bazénu neplnil od 90. let. Vzniká zde relaxační zóna, z bazénu bude biotop. Toto je místo pro testování barevných odstínů. Zbývá totiž ještě obnovit a rozzářit tyto ikonické dřevěné převlékací kabinky. Celý areál chtějí lázně otevřít na jaře ještě před zahájením sezóny. Luboš Dostál, Česká televize, Luhačovice.